Tak jo, čau, zdravím vás. Momentálně jsme na mediálním tréninku a mediálním vážení všech zápasníků, takže sledujte naše rozhovory a odebírejte. Tak jo, Patriku, zdravím tě. Velmi nečekaný tvůj fight, vlastně short notice. Jak to vnímáš? No, ty vole, taky vás zdravím, dobré dopo. Ne, já si tam srandu. Hele, jak to vnímám? No, samozřejmě není to úplně nejoptimálnější, protože na to jakoby nejsem připravený, nebo respektive neměl jsem dostatečný čas na tu přípravu. Byť teda, nechci se nikoho dotknout, ale z mých prozatímních soupeřů mám, dovolím si říct, soupeře nejslabšího, ale zase na druhou stránku jsem na něj nejmín fyzicky připravený. Rovněž pak tady je tuto, protože já jsem si v úterý nechal udělat kérku, ve středu, jestli se nepletu, se Čony zranil, jo, a ve čtvrtek mě ohlásili, takže já si na to budu muset dávat velký pozor, samozřejmě, jo. Po fyzické stránce to je tak, že jsem natrénovaný tak na Amsterdam, tak tam jako jedu příští týden, takže hele, já to vidím tak, že prostě buď to bude v první minutě, anebo potom soupeř je možný, že přebere i tu iniciativu, protože samozřejmě ten fyzický fond není tam, kde bych já potřeboval, aby byl. Pakliže se budeme bavit o nějaké stránce, jestli jako si myslím, že mě může ohrozit, myslím si, že jako ráno mě asi nevypne, jo. Ale, to už jsme viděli, že to nejde. Ale samo, no nejde, ale myslím si, že jako mě s tím ohrozit nebude moc, ale na druhou stránku, kdyby mi třeba teoreticky fakt došla fyzička, tak se obávám o to, že by tam mohl vymyslet nějakou submisi nebo něco. Ostatně, tam je milion proměnných, nikdy nevíš, co se může stát, jo. Víš, třeba já s Randysem, jo, tam to taky vypadalo a podívej se, jo. Hele, nevím, vůbec se neodvážím jako říct, jako co, jak prostě. Jedno slíbit můžu, do té klece vlezu, nastoupím, i kdyby se dělo, co chce, a prostě pokusím se předvést dobrý výkon a samozřejmě vyhrát. OK, a co tě přesvědčilo o tom vlastně ten zápas vzít takhle jako narychlo? Rozmýšlel jsi vůbec, nebo prostě beru, ne? Mě nepřesvědčilo vůbec nic, protože jak vedení ví, já jsem vůči organizaci velmi loajální, ostatně kluci to říkají v podcastech, jsem asi jeden z nejloajálnějších, takže pakliže prostě je potřeba vykrej tu díru, zachránit ten zápas proto, aby to diváci o to nepřišli, proto, aby organizace nepřišla o ten zápas, což vlastně je žádoucí, aby ty zápasy probíhaly a ne, aby neprobíhaly. Takže prostě i přes všechny ty okolnosti, které víceméně jsou v můj neprospěch, tak jsem prostě do toho šel, jo, protože já prostě nenechám fanoušky Clashe bez zápasu. Super, to velmi rádi slyšíme. Od Randy se probíhaly i nějaké storyčka ohledně toho, že Datel říkal ve svém Insta Stories nebo v Reelsku, že má na výběr, ale Randy to vyvrátil. Tak kde je pravda? Jestli ty víš nebo nevíš? To se musí zeptat Marka, protože jako já s ním musí nepasu. Jo. OK, jenom jsem chtěl teda vědět. Jaké to je tady pro tebe v Ostravě? Velká hala? Nic novýho, já jsem na to zvyklý, protože vlastně od Clashe 4 už, jo, jsem takhle každý mediální trénink, každý gala večer, každou tiskovku, každý B4, takže jako já tu audienci jsem zvyklý. Minule ta hala byla 11 000 lidí, takže víceméně podobná kapacita. Pro mě je to prakticky úplně to samý, akorát samozřejmě je na mě kladený velký tlak, protože oproti tomu, co jsem šel minule s Vencou, když ty šance teda nebyly moc velký, a teďka ty šance velký jsou a lidi ode mě očekávají hodně a to mě právě dostává fakt pod velký tlak, protože mi chodí masivní podpora do DMs, čeho si teda jako hodně vážím, ale vlastně ten tlak cítím. Jo, kdybych říkal, že ne, jako to říká tamhle Chorvat, samozřejmě nemůže jak on, ale tak byl hal. OK, a teď tím, že proběhne tady ten zápas, nebudeme asi diskutovat o predikcích, to uvidíme zítra, to si řekneme zítra v rozhovoru po zápase. Co bych asi jako teoreticky mohl, jo, z logické stránky věci vyplývá, že když by ten zápas dopadl v můj neprospěch, tak by to evokovalo odvetu, na kterou bych já byl připravený, respektive o ní bych věděl dopředu, ne 2 dny nebo 3 dny, ale třeba 3 měsíce, mohl bych se na to připravit, jak fyzicky, tak i nějakým fondem, jakoby prostě jakoby TNT, ty energie, zásoba, jo, prostě aby tam teda jako jsem měl tu možnost se připravit. Ale jak říkám, nebudeme, jak říkáš, nic predikovat, uvidíme, jak to dopadne. Já na tuto ostatně jakoby jsem poměrně vysazený, někde něco říkat, jak to dopadne, pak to bude jinak, sej za pitomce. Jaký vztah máš vlastně k Datlovi? Jste v pohodě nebo jste nestraní mezi sebou? Já bych řekl, že jsme si jako nikdy nic neudělali, my jsme neměli nějak nikdy jako nějak možnost se nějak jako blíž poznávat, trávit spolu čas, nějak jako to, že se potkáme na tiskovce, jo, pozdravíme se, asi tak, jo. Nemůžu říct, že by mi vyloženě vadil, protože jako já ho neznám tak dobře, abych ho mohl posoudit, ostatně nejsem soudce, takže mi to ani nepřísluší. Budeš muset, nebo nebudeš, to už záleží potom, jaká ty si povaha, vytvořit si v té kleci, než ten zápas začne, těch pár vteřin, než se řekne fight, vytvořit vůči němu třeba nějakou agresi umělou, aby tě nabil ten zápas? To není tak jednoduchý, jako jo, ono se to takhle řekne. Samozřejmě nějakou agresi si vytvořit asi můžu, ale hlavně budu muset hodně přemýšlet hlavou vzhledem k tomu fyzickému fondu, jo. Já když se do něj vrhnu,
tu první minutu, dám do toho všechno a on nedej bože, to vycejtí a bude mi utíkat, nebo něco tam prostě takhle bude to. Já se fyzicky vyčerpám. Já počítám s tím, že on s nějakou takovouhle variantou bude počítat, takže já budu muset taky hodně taktizovat vzhledem k tomu, že fakt musím i šetřit tu ruku. Já bych si fakt nerad, aby se mi to jaká popraskalo nebo to, protože to má pro mě opravdu velký význam, jo. OK, takže teď můžeme teoreticky říct, že to bude oproti tvému minulému zápasu trošku jinak, že budeš možná kroužit jako žralok po kleci? Jo, jako určitě, asi bych jako by měl být ten ofenzivnější, jo, ale zase říkám, opravdu musím počítat s tím, co vydrží ty plíce, jo, úplně jim nevěřím. OK, my ti věříme samozřejmě, ať se ti daří, přejeme ti hodně štěstí a díky moc. Děkuju. Díky.